Vezmeme vás na první promojízdu měřícím vozem ETCS. Je super, já jsem naprosto nadšený z toho, jak vypadá. Strávíme den s Andělem na kolejích. Teďka ještě čekáme na slovenskou Strelu 378. A přesvědčíme vás o tom, že vlak je výborný hudební nástroj. Lucie, tady je tma jak... Tankuj. No. A víš, jak se takový tank jmenuje? Ne. Charlie. A můžeš mi říct, co dělá pořadu o železnici tank? No a představ si, že Správa železniční dopravní cesty má takových tanků 8. Já už vím, čemu jsou dobrý. Pojďme se podívat na první reportáž. Váha téměř 47 tun, výkon 573 kW, spotřeba 50 až 500 litrů nafty, jméno Charlie. Tento vyprošťovací tank VT-72B je novou posilou pražské jednotky hasičského záchranného sboru Správy železniční dopravní cesty, kterou těsně před ukončením svého působení pokřtil ministr dopravy v demisi Zdeněk Žák společně s generálním ředitelem SŽDC a šéfem drážních hasičů. 3, 2, 1, teď. No, výborně. Tak vidíte, že na první pokus. Prioritní použití je na železniční infrastruktuře, to znamená, že při velkých nehodách, kde je potřeba ať už odklidit z železniční infrastruktury havarované vozidla, nebo naopak přitáhnout zase vozidla zpátky k tomu, aby se mohli třeba jeřábem naložit. Tento tank se prostě nasazuje tam, kde jiná těžká technika již selhala. Jen pro zajímavost dokáže vytáhnout po vykolejení dokonce i 90-tunovou lokomotivu zpět na násep. Při této činnosti spálí až 500 litrů nafty, což by vám vystačilo na jízdu osobním autem z Prahy až do Singapuru. Ale dá se používat i při mimořádných událostech, když jsou třeba povodně a podobně, jako opěrný bod, kdy ten tank třeba drží lodě nebo nějaké takovéhle věci. V posledních záplavách, které byly v Praze, tak ten tank byl u Národního divadla a držel tam nějaký houseboat. Nicméně nebyl to tento tank, ale byl to tank VT-55 předchozí. Drážní hasiči získali tank VT-72B od armády České republiky bezúplatným převodem v roce 2002. Podívejte se, jak původně vypadal. Jde o exemplář vyrobený v roce 1989 za necelých 10 milionů korun československých, jehož základem je podvozek středního tanku T-72. Za 2 miliony korun byla provedena generální oprava, kdy byly vyměněny již opotřebované díly, repasí prošel motor a ocelové pásy byly nahrazeny gumovými, aby byl tank šetrnější k silnicím. Je to jeden z historických milníků, kdy tank slouží a bude sloužit nikoliv k zabíjení lidí, ale naopak k záchraně lidských životů. Jen pro zajímavost, podle Správy železniční dopravní cesty jsou tanky nasazovány do akcí v průměru 6krát ročně. Dokonce si ho mohou pronajmout i civilní osoby. Naposledy pomohl soukromé společnosti, které zapadl jeden z těžkých stavebních strojů až po kabinu do rašeliniště. Cena za hodinu pronájmu bez dopravy se pohybuje kolem 8 000 korun bez DPH. Já bych nejradši vlezl dovnitř, jo? Ministr nakonec neodolal a vyzkoušel si obratnost VT-72B v terénu. První reakce po dojezdu. Úžasné a ta manévrovací schopnost, my jsme jeli tam do takovéhohle terénu, takže je to zážitek, jo, a hlavně mě zaskočilo, jak to dokáže být rychlé a mrštné, jo, že to by člověk od takové hmoty nečekal. Správa železniční dopravní cesty má k dnešnímu dni ve vlastnictví 8 vyprošťovacích tanků, 4 jsou vzoru VT-55 a zbylé pak modernějšího typu VT-72B. Ještě letos budou 2 nejstarší vyřazeny. 6 tanků tak bude sloužit Praze, Havlíčkově Brodě, Přerově a Milovicích tak, aby operačním rádiem pokryli celé území České republiky. Vítejte u rychlých zpráv ze světa železnice. Novým generálním ředitelem Českých drah se stal dosavadní první náměstek pro ekonomiku a techniku a člen představenstva společnosti Daniel Kuruc. Vystřídal tak po půl roce Dalibora Zeleného, kterého do křesla dosadil předchozí ministr dopravy Zdeněk Žák. Na tento rok je hlavním úkolem zajistit stabilní cash flow
firmy vzhledem k tomu, že nás čekají poměrně zásadní splátky. Úkolem krátkodobým na rok 2014 je také dořešit a vyřešit různé právní spory a arbitráže. Pokud jde o střednědobý horizont, tak je potřeba vytvořit v souladu s koncepcí Ministerstva dopravy střednědobou strategii celé skupiny Českých drah. Tím nemyslím jenom ČD-AS, ale celou skupinu, tedy i ČD Cargo a další významné dceřiné společnosti. Podle čtenářů webu zpravodajské stanice CNN patří pražská stanice metra Staroměstská mezi 12 nejkrásnějších stanic podzemní dráhy v Evropě. A čím staroměstská čtenáře uchvátila? Neotřelým designem obložení tunelových stěn vydutými různobarevnými kovovými pláty. Podle CNN by v evropské síni slávy měly být všechny stanice trasy A. Vypadají prý, jako by vystoupili z filmu Mechanický pomeranč od Stanleyho Kubricka. Rok 2014 je na českých kolejích nezvykle tragický. Za první měsíc zemřelo při 33 střetech s vlaky 22 lidí, což je nejvíce za 5 let a téměř o polovinu více než loni v lednu. Důvodem je nepozornost lidí pohybující se v blízkosti kolejí, ale také řešení osobních problémů skokem pod vlak. A na závěr pozitivní zpráva. V Hamburku padl světový železniční rekord. 86 modelů lokomotiv Deutsche Bahn táhlo 10 metrů reálnou lokomotivu o váze 64 tun. Nutno ale podotknout, že autoři rekordu provedli řadu různých technických opatření, bez nichž by komerčně vyráběné modely světového rekordu nedosáhly. Hodně se o něm povídalo, ale málo kdo jej viděl na vlastní oči. Řeč je o unikátně modrém krokodýlovi, tak se totiž přezdívá novému měřícímu vozu pro kontrolu nově budovaného evropského zabezpečovače ETCS. Jeho vizuální podoba, ale i technické provedení budily u novinářů i příznivců železnice takový zájem, že se na začátku února uskutečnila první prezentační jízda. Přestože byl odjezd naplánován až na 8 hodinu ráno, už v 7 bylo pražské hlavní nádraží zaplněno desítkami lidí s fotoaparáty a kamerami. Pozvaní novináři i fandové železnice obsazují měřící i přípojný vůz do posledního místa a vyrážíme směr Hostivice. Zatímco jedné skupině odborníci v měřícím voze ukazují měřící systémy, v přívěsném plně klimatizovaném voze generální ředitel AŽDD Praha vysvětluje, co je to vlastně ETCS. Zaprvé samozřejmě je to nový systém evropského vlakového zabezpečovače, který plně zabezpečuje jízdy vlaků, takže ty excesy s těma jízdama například na červenou jsou tady absolutně eliminovaný, ale zejména je to interoperabilita. To znamená, ty lokomotivy, které jezdí přeshraničně, pokud mají ETCS L2 teda, tak můžou jezdit absolutně bez národních zabezpečovačů. To znamená, prostě na hranicích si přepnou pouze komunikační prostředí a jedou dál. Zatímco se Evropa drží zuby nehty zabezpečovače ETCS, novináři kontrují ruským systémem kontroly pohybu drážních vozidel. Když jsem mluvil naposledy s ruskými odborníky, tak oni jako ETCS neuznávají právě kvůli tomu, že je příliš složitý a mají tam takový systém, oni tomu slangově snad říkají Sputnik, který právě jakoby sleduje řízení vlaku přes družice. Takže řekněme si, já to cítím tak, že to Rusko jde jako filozoficky lepší cestou. Největší pozornost je ale věnována samotnému měřícímu vozu, jedinému exempláři tohoto druhu na světě. Jehož přestavba přišla na částku zhruba 40 milionů korun. Vozidlo vzniklo z původního vozu 851 026-5. Rekonstrukce probíhala zhruba od srpna 2012 do října 2013. Smyslem v podstatě bylo provést hlavní opravu vozové části, provést remotorizaci, nahradit původní motor novým motorem Caterpillar C27 o výkonu 655 kW a v podstatě zejména teda tento vůz, aby sloužil pro měření ETCS levelu 2 a máme tady v podstatě možnosti diagnostiky českého národního LVZ zabezpečovače a vozidlo bude i připraveno na jaře na měření
postavení radiobloku na vedlejších tratích. Dále jsou tady pak ještě samozřejmě v souvislosti s ETCS možnosti měření GSM-R. Odborníci trpělivě vysvětlují, jak se měří ETCS a představují jednotlivé části nutné pro jeho provoz, jako například digitální bezdrátový komunikační systém GSM-R či balízy, tedy základní prostředek přenosu informací na vozidlo, které se instalují do kolejiště. To je zalisovaná antena, v tom jsou tam dvě anteny, jedna je přijímací na 27 MHz a druhá je vysílací na 4 MHz. A tady v tom je zalitej nějaký integrovaný obvod, nějaký ta deska, která má na tu elektroniku. To všechno, jak vidíte, je prázdno, to prostě bylo velký. V Hostivicích je přestávka a odborný výklad za velkého zájmu pokračuje. Novináře a příznivce železnice zajímá, jak může vlak při rychlostech vyšších než 200 km za hodinu komunikovat s balízou v kolejišti. A tamhle vzadu, to stříbrný, to z toho hliníku, tak to je právě to na to čtení těch balíz, ta anténa. To teda za jízdy furt vysílá jakoby na těch 20 MHz tu energii, takže to tu balízu načte, tak to vyšle informace o toho vozidla. Přestávku v Hostivicích využívají všichni pro pořízení fotografií a my se ptáme, jak se měřící i přípojný vůz v grafickém provedení, který si v rámci vyhlášené soutěže navrhli sami fandové železnice, líbí. Paráda, jako já bych řekl, že by se takových věcí mělo dělat víc, že jo? Já super, já jsem naprosto nadšený z toho, jak vypadá v vizuální stránce, exteriér, úžasný interiér, taky superovej. Parádní, povedlo se to, jako nátěr hezký, všechno. Líbí se mi to. Zvenku a i zevnitř paráda, povedená rekonstrukce. Než vyjedeme zpět do Prahy, ještě malá návštěva v kabině strojvedoucího, že v ní nepoznáváte tuto původní podobu motorových vozů řady 851. Není divu, vše je tu po rekonstrukci moderní a plně digitální. Otáčky motoru, teplota oleje, hydrauliky, ty převodovky, teplota vody motoru, teplota mezi chladiště, protože to je přeplňovaný motor, tak se musí chladit, aby se tam dostal větší objem tlak oleje, hydraulické převodovky. No, samozřejmě tohle bylo také původní, ale ty rychloměry jsou dneska jiný. Dříve to byl vlastně kulatý klasický měřák, a papírový proužek, na který dneska se to nahrává všechno na disketách. Pokud se vám Modrý krokodýl také zalíbil, máte šanci ho potkat na trati Kolín-Břeclav, kde bude provádět měření právě instalovaného evropského vlakového zabezpečovače ETCS v hodnotě zhruba 630 milionů korun. Už je do Tavrus. Já nejsem z Hamburku do Budapeště. To bude chudák vystrašený z toho. Jsem ráda, že ji znám. No, jdeme na moje oblíbené místo, kde ráda fotím vlaky Eurocity. Dobrý, už to jde. Čekáme na slovenskou Strelu 378. Fotit chodím několikrát do týdne. No, občas jsem pár kamarádek vzala, akorát, že je to moc nebaví. Seznamte se, toto na první pohled něžné stvoření, ostatně přezdívají jí Anděl z kolejí, je Jana Braumová z Prahy. Chodí do 9. třídy a její jedinou vášní je železnice. Je to kamarádka, taky všichni přitom jakože držíme, když jí to baví. A není to spíš taková mužská záležitost? No, stává se tak, jako když jí to baví, ať si to dělá. Je to zajímavá věc, že spousta lidí si vybere různý koníček, že třeba, já nevím, kluci si vybírají auta, že zrovna chvále holka si prostě vybere vlaky, je to docela zajímavý. Asi dobrý se podívá po Evropě, po světě, jo. Je to v pohodě asi. Zatímco se Janiny vrstevnice zajímají o Justina Biebera, Davida Beckhama a další hvězdy, ona je blázen do vlaku jako slovenská Strela, Jan Jesenius, Hungária, ale nejvíce ze všech imponuje legendární vlak jezdící od roku 1957 mezi Berlínem, Prahou a Vídní. Víte, který máme na mysli? Správně, Vindobona. A právě tento vlak si Jana vybrala jako ideální místo pro natočení rozhovoru. To ale nikdo netušil, že radost bude dvojnásobná, protože v čele byla další Janina láska, lokomotiva řady 371. Bastard jednička, což mám velkou radost, protože jedničku vůbec moc nevídám. A prostě je krásná v tom modrém vlaku, sluší to. Nejradši bych to pojmenovala nějak jinak, no a tak Bastard to je takový hnusný, nebo já nevím, hrubý.
Ale prostě pro mě to je krásná mašina, když se jmenuje zrovna takhle. Jo, konečně. Vindobonou, to bude nádhera jako vždycky. To je můj nejoblíbenější vlak, tohle, to jsem vždycky šťastná, když s ním můžu jet. Ať to je druhou třídou, první třídou, prostě ten vlak je kouzelný, nádherný. Čím? No to prostě nejde popsat slovy, to je takový úžasný vlak. Tak hlavně mám ráda ty lokomotivy, co vozí vlaky Eurocity, což teda hlavně je Bastard. To je moje srdcovka, to je moje nejoblíbenější lokomotiva. Někdo si myslí, že na to její stáří už to je vysloužilá mašina, ale já si myslím, že furt je dobrá. Pak se mi líbí hlavně Taurusy, co jezdí na těch vídeňských EC, a pak ještě gorily jezdících na vlacích z Budapešti. Pokud jste Janu až doteď bezmezně obdivovali, mnozí totiž pravidelně potkáváme především na pražském hlavním nádraží, kde tráví hodiny a hodiny volného času a sleduje zde čilý ruch, asi mnoho z vás teď hodně popudí. A opravdu hodně. Mně se nelíbí motorové lokomotivy, takže žádný bardotky, brailovci, ani ty motorové jednotky různý, takže to pro mě opravdu není. Ale teď si naštvala lidi hodně. Já vím, no. To právě hodně lidí mi to vyčítá, proč nemám ráda motorové lokomotivy, ale mě to k ním nic netáhne. Já jsem radši na tu elektriku, podle mě to jsou hezčí lokomotivy a mně se prostě víc líbí. Pokud vás zajímá, kde všude Jana byla a co tam viděla, můžete navštívit její stránky na Facebooku pod názvem Vlaky České republiky. A to se už blížíme do Ústí nad Labem, kde vysedáme a na Janu čeká kamarádka Lucie. Není čas na to, aby se pozdravili. Prioritou je totiž pořídit hezkou fotografii. No, za mašinkou, za jedničkou, za Bastardem. Pojď. On bude chudák vystrašený z toho. Úspěšného vlaku číslo 1696. A víš, co přijede teďka? Slovenská Strela. Fakt to víš, jo? No, jsem na to koukala. Jo, takhle, já jsem myslela, že nebudeš vědět. A mašinka? Bastard. Jo, Bastard. No trefila, tak ECčka tam jsou vždycky jenom bastardi. Co říkáte na to, že žena má takovou zálibu, to znamená vlaky, lokomotivy, všechny jejich přezdívky, cestování? No pro mě to je jako originální, když žena tomu rozumí, ví o tom všechno, takže mně to přijde jako originální. A naučila vás něco? Jo, naučila, ale fakt je toho trošku málo, je to. Co třeba víte od Jany? No vím třeba jakoby lokomotivy, některý Bastard a takhle a Krysa, tak přesně tak a jinak já jako moc tomu neto, ale jsem ráda, že mě to učí, jsem ráda, že ji znám. Jo a pak chci v létě. V létě chci jet do Kripenu, Königsteinu a fotit ECčka. A to právě potřebuju s někým, protože když to jede jednou za 2 hodiny, tak abys tam neunudila k smrti. Jasně, no. Tak za 14 dní. 14 dní, ráda jsem tě viděla teda. No a tebe taky. Kamarádky si jako vždy popovídali o železnici a Jana se za několik desítek minut vrací vlakem EC 177 zase do Prahy. A my vyzvídáme, že plánuje po ukončení základní školy studovat obor provoz a ekonomika dopravy. A pak? Určitě bych chtěla bych být buď vlakvedoucí nebo strojvedoucí a tomu se ještě musím nějak rozhodnout, co by se mi líbilo víc. Naše celodenní putování po české železnici pomalu končí. Jsme v Praze a Jana si prohlíží fotky, které okamžitě umísťuje na Facebook a přitom s úsměvem říká, že to byl jeden z těch nádherných dnů v životě. Dnes jsme do názorové rubriky 2+30 pozvali generálního ředitele Výzkumného ústavu kolejových vozidel Zdeňka Malkovského. Jak už je tradicí, budeme se ptát na to, co ho těší, ale také, co ho trápí na českých kolejích. Začneme ale u toho pozitivního. V poslední době se mně líbí to, že je přece jenom snaha modernizovat vozidlový park, zejména od Českých drah, které zavádějí nová vozidla do provozu. Co se mně dále líbí, je, že přece jen došlo i k renovaci některých tratí, takže věřím, že v 21. století se dočkáme železnice v České republice takové, jako je na západ od našich hranic. A teď rub české železnice. Co se mně nelíbí, jsou různé snahy o zavedení konkurenčního prostředí, které, jak víme i z jiných států, neplně funguje a vede to často k devastaci železnic a prosazování úplně jiných zájmů, než jsou zájmy cestujících.
A na závěr máme pro Zdeňka Malkovského přesně vyhrazený čas, tedy 30 sekund. Na jaké téma to tedy bude? Takže v současné době mě nejvíc zajímá vliv evropské legislativy a dopad její na provoz na regionálních tratích v České republice, protože já vidím zde velký problém a požadavky Evropské unie nám prakticky dosti zásadním způsobem omezují regionální tratě a to je špatně. Yeah, go, bro. Right. V dnešní zarážce máme lahůdku. Tento chlapík z Queenslandu na severovýchodě Austrálie si říká MC Mooks. Má zvláštní zálibu. Vždy, když nasedne do vlaku, oťuká si všechny materiály v dosahu jeho rukou a pak spustí slušný rap. Například toto video zaujalo 3/4 milionu lidí na celém světě. I vy si ho užijte. Because the brother is straight up crazy on the mic. Rushing this down because I'm doing it tight. Never gonna know because I'm rocking it right. You all know the Mooks out tonight, y'all. I never gonna know this because the brother like me is whack. Yeah, staying up on the track because I'm black. You're staying ready just to be whack or ready to attack anytime that you really want to be playing this whack. Simple as mine you ever see. Brother like me you never see. Yeah, on a mix cause he's always doing this like a flicked up, tricked up, Mr. Who it's like Mooks on a mic, bringing it back tonight. Hear me coming because I'm running with this real tight. Yes, just was the simplest thing. You're hearing me because I put you up in a G-string on a table, making it able because I seen you back in the day with Cain and Abel. No, I didn't. I'm forbidden you getting this. Missing this because of mission. I'm gonna get you in this with the kids. Yes, once again, I'm bringing the pain. A je tady co? Konec, protože zazvonil co? Zvonec! No co je, Lucie, nelíbí se ti to? Raději budu mlčet, jo? Samozřejmě to byla legrace, budeme vážní a rozdáme 5 trik pořadu Pozor vlak. V minulém díle jsme se totiž společně s Lucí ptali na to, kolik metrů čtverečních kolejiště bude mít po dokončení Pražské království železnic. A správná odpověď zněla kolem 1008 metrů čtverečních. Lucie, kdo vyhrává? Vyhrává Tomáš Pčolka z Ostravy, Patrik Rut z Rakovníka, Jiří Ponížil z Holešova, Jan Předota z Volině, Milan Mikšovský z Považské Bystrice. Všem gratulujeme, to je pro dnešek vše a... Na viděnou! Thank you.